Já vám chci ukázat novinky, které si pro nás Eurona připravila a musím říct, že tentokrát se opravdu povedly. Pokud milujete vůně a provoněný domov, tak tohle vás bude bavit. Eurona letos přišla s novinkami, které spojují to nejdůležitější. Účinnost, šetrnost a opravdu nádherné dlouhotrvající vůně. První novou vůní je Diva Vivienne. A bože, já si ji hned zamilovala. Je úžasná, ženská, smyslná, krémová, ovocná. Cítíme tam tóny květin, jasmín, konvalinky, osvěžená pomerančem, vanilka. Je to prostě přesně ten typ vůně, který si zamilujete na první přičichnutí. Má povzbuzující a harmonizační účinky a podle mě bude značka ideál na barevné a tmavé prádlo. Naopak druhá nová vůně Snowy White, neboli sněhově bílá, je taková jemnější, čistší, až bych řekla uklidňující. Připomíná čistotu, svěžest, klid. Je taková pudrová, květinová, můžeme tam cítit jablíčko, růže, fialky. A opravdu ten účinek je spíše takový osvěžující a uklidňující. A za mě bude perfektní pro světlé a bílé prádlo nebo třeba ložní povlečení. V těchto nových vůních najdeme v nabídce hned celou řadu výrobků od Aviváží přes parfémové sašetky, prostorová aromatika, univerzální uklidové prostředky, tekutá mýdla, až po jeden naprosto top produkt, který bych tady ráda vypíchla a který se stal naprostým hitem dnešní doby. A to jsou parfémy na praní. Jsou vysoce koncentrované, takže to prádlo vydrží nádherně vonět, třeba i po použití sušičky a vydrží vonět opravdu velmi dlouho. Co mě naprosto překvapilo, jsou nové nápoje z řady Viva Aqua. Mají přírodní složení, jsou nadupané vitamíny a minerály, samozřejmě bez umělých barviv a slazené vlastním medem Eurony. Takže něco i pro nás, nejenom pro domácnost. Úplná třešnička. Designové vonné svíčky. Přírodní vosky, dřevěné knoty, vydrží hořet až 40 hodin a vybírat můžete z nádherných vašich oblíbených vůní Eurony. A velkou novinkou je i vlasová péče. Čisté složení, bez sulfátů, silikonů a tak dále. Prostě ta nejlepší kvalita, na kterou jsme u Eurony zvyklí. V katalogu už ji najdeme, ale objednat půjde až tak zhruba v červnu, protože se bohužel vlivem světové společenské situace zpozdila dodávka surovin. Každopádně máme se rozhodně na co těšit. Tak co na novinky říkáte? Pokud vás něco zaujalo, určitě mi napište, moc ráda vám poradím.